Z jednání tripartity jsem měl do Dukovan, to byla velmi důležitá akce. Tam nešlo jenom o prohlídku jaderné elektrárny, i když i to bylo zajímavé, ale hlavně tam vláda slavnostně dala souhlas společnosti ČEZ s vypsáním tendru na dostavbu Dukovan. A to je mimořádně důležité pro budoucí energetickou soběstačnost a bezpečnost České republiky. Já jsem rád, že k tomuto kroku už tak brzy po našem nástupu do vlády došlo. Dali jsme si to jako cíl, předcházející vlády v tom neudělali nic a my jsme to museli posunout kupředu, protože v našem energetickém mixu potřebujeme jadernou energii a není vlastně už vůbec na co čekat. Věřím, že stihneme všechny plánované termíny, to znamená 2036 bychom už měli mít první energii z nového bloku v Dukovanech. Odtud jsem měl do Jihlavy, kde jsem měl možnost projít krajské asistenční centrum, podívat se, jak funguje, jak zvládají příchod uprchlíků. Viděl jsem perfektní organizaci, žádné čekání, výborné zvládnutí, dokáží tu uklidnit lidi, kteří sem vlastně přicházejí v nejistotě, ve strachu o své blízké, do neznámé země, neví, co bude. Tady to všechno výborně funguje a jsou tady připraveni i na další nápor, další sílící vlnu lidí, kteří sem přicházejí z Ukrajiny. Byl jsem rád, že jsem měl i možnost na místě poděkovat všem, kteří se na tom podílejí, že to jsou příslušníci integrovaného záchranného systému, hasiči, policisté, úředníci z úřadu práce a další, nechci někoho zapomenout, ale taky spousta dobrovolníků, kteří tam prostě chodí pomáhat a i díky tomu to Česká republika, česká společnost, český stát tak dobře zvládá.